Fighters ready. Watch the gate. Sedmička, nebo trojka, sedmička, nebo trojka. Marek Smekal, Martin Ptáčník, kluci byli hodně vedle blízka. Zvenku tam jde Vojta Kašpár, no kdo tam bude, uvidíme. Krásně Vojta tvrdě podržel to třetí místo, takže momentálně trojka. Marek Smekal, k němu sedmička, Martin Ptáčník, Vojta Kašpár. Taky tam vidím druhá sedmičku, za sedmičkou. Radek Hřebíček. A taky je tam to mesecký zvenku, vlastně už teďka zničku. Uvidíme, jestli něco vymyslí. Každopádně kluky čeká teďka dolů, ta technická sekce. Vojta Kašpár to nějakým způsobem dala druhé místo, toho jsem si nevšiml, takže trojka, Marek Smekal, Vojta Kašpár, sedmička, Martin Ptáčník, druhá sedmička, Radek Hřebíček, 54, a to je Tom Vesecký.